A kdy? Včera. Že si mu to nesvítila, víte, Růžo. Nemohla. On to mi je strašně líto. Kombajn. Ale vymyslel to on, ne já. Ale ještě. Měl full kapacity. On to vymyslel. Co ukazuješ na mě? Na nic. On ukazuje na mě. Já už nemůžu. To brděm. Wow, dobré, že už nemůžu. Pěkně kecá, je to prolhané, holky, nevěřte mu. Ty kamery to vidějí. Jo. Jo. Jak to máme sníz, jako to nejde sníz, ale je to dobré. Jsem zase já, tak ukazují na mě, už mám zelený šátek. Vždycky proto chtěl manžela, ať vařím doma. Protože mu to přišlo zbytečně chodit do restaurace, když mu dělat ty samé jídla, co tam má ještě lepší. Poslední dobu se restauraci nevaří, tak jste vařívalo vždycky. Co jí ona? My máme dobrou... Ty vole. My máme na vesnici úplně skvělou restauraci, kam jezdí Parduváci. A já už tam nemůžu jíst, protože já už tam mám vyjedený celý lístek a nechutná mi to. Ale normálně všichni z Pardubic jezdí k nám na vesnici. Co? Co má ona? Ona má to samé, akorát nemá maso. A když jsem to dones, tak říkal, že to nebude jíst, že jsem si neumyl ruce. Cože? Jo. Jo. Hele, ruce, protože jsem dělal vánočku. Já jsem si byl? Vana. Mega vana. No já si mám vzít ty světlý šaty, no, takže já to potřebuji vytrávit, kolikrát můžeme hodin. Tak 5. No, když jsme zpívali karaoke, bylo 1:30. To, jak se jmenuje tamhle to stvoření? Pájo, podívej se, kolik je hodin. Děkuju. Když byly 2 nebo 1:30, tak bylo na hodinách 5. 8:10. Hej, já jsem si dala 5. 50. karty na Vlada. Okay. Jsem si dala vyložit karty na Vlada. Kde Vlado je pryč. A Stenka říkala, že on opravdu nás jako takhle má rád. Že není falešný, ale že je nemocný, že někdo z nás má něco, co mu připomíná památku, nebo něco, jo, něco, a proto nám to vyčítá jako. Tak on je fakt nemocný, ale že právě proto beru jinak. Já si nemusím, to dojde. On říkal, že mu v něčem nematku, ale že mu v něčem připomeneme tu minulost, která byl vychovaný. On když mě připomněl tady úkol minulost, to bylo špatně. No tak každý jsme nějací, jako on to má nemoc. Tak když to má nemoc, to nemáš jako nemoc, chápeš? nemocný, chápeš? No, tak když to má, on se té nemoci nezbaví, ne? No tak jo, tak jsou nemocní. No, a už na to už nemocím věc na ty To je rozumda. Právě proto se musíme těch nemocným lidem chovat hezky, ne? No samozřejmě. A já bych jim odpomohla od jejich nemoci. A víte, jak se nejlépe odpomáhá? Tak. Nedělej, Lucko! Aby jsme to potom neměli zas úkol. Nebo sorry. Kdo bude mít ten řetízek na kytulky nebo Luca? Jo, ty. No ten, to bubek. Lucka. Já myslela, že si ho chtěl mít ty. Lucka mě Ty skonfiskovala. proč to tak dojíš? Dneska má trič. Ty to všechno dojíš. Já mám všechno, zapomeň. To snědla. Co říkáš? Co tam ješ? Jestli se to si dělat? Ale ne, tak já už nemůžu růžu, víš. Je to dobrý, ale je toho moc. Já nevím, jestli se budu muset Já asi si chci okoupat skonfiskovat dneska. nějaký ty malý samolepky, ty mi totiž chybí do sbírky. Úžas. Ještě máme 10 minut na válení Vánočky. Já to hlídám ten čas. Musíte nechat vykynout. Jo, přesně tak. Ještě to z toho kredence nevadí. Tak pojďte všichni. Jsme tady, no. Pojďte sem. Plazmy, sraz u plazmy, vole. Jsme říci. Fuj, zpředla. Vyvolení.
Je třeba se vrátit k nesplněnému úkolu. Historie se opakuje, jen představitelé hlavních rolí mají jiná jména. Rok 2005 se vrátil do vyvolených 2013. Všichni proti Regíně. Zkuste se zamyslet, jak by vám bylo v její kůži, co když se za pár dní role vymění a jednoho z vás čeká její osud. Opravdu v sobě nedokážete najít trochu lásky? Opravdové štěstí prožijete, až když dojdete ke smíření se sebou samými, se svými přáteli i nepřáteli a necháte život kolem sebe plynout. Nastavte si teď společně zrcadlo. Kdo jakou roli teď v dramatu VV 2005 hraje? Ticho. Tak mám začít. Z toho se sunu trošku. Mám tu jednu režisérku. Nezajímá, co říká. Začínu. Nastavte si teď společně zrcadlo. Zkuste se zamyslet, jak by vám bylo v její kůži. Všichni proti Regíně. No tak, když se mám takhle zamyslet, všichni proti jednomu, tak já si myslím, že nepotřebuju se nějak dlouho zamýšlet. Já už jsem to tady řešila tenkrát, když jsem chtěla poradit, jak udělat lepší první dojem, protože na první dojem většinou se lidi se mnou nebavějí, nechápou mě a trvá delší dobu, než si toho člověka získám a kamarádím se s ním. Takže tak trošku vím, jaký to je být jeden, ale nikdo do mě nešije. Já jsem jako nenápadná, nikomu nevnucuju svůj názor. Já prostě vyčkávám a pak to nějak vyjde, ty vztahy. Byla bych radši, kdybych měla ten, takže jako mně to je nepříjemný být sama, no. Ale zase na druhou stranu Regína to má trošku jiný, protože chce ventilovat ty svoje názory, což já nemám potřebu. Já nevím, jak to děláme. Prostě... To fakt nevadí, jako když máš rád tak psi, že to prase cítí to stejný, co máš na talíři? Jako jo, ale když bych chtěla to nějak změnit, tak vím, že to slovně nezměním. Prostě musela být to nějakýma činama a pomalu, nevím, jak bych to měla změnit, protože vím, že když to budu říkat. Teď tady kouká pár lidí okolo. Já vím, ale ty lidi to nepřijmou, chápeš? Já vím, že ty lidi... Ale oni mají internet na rozdíl od vás, oni si to mají teďka možnost ověřit. No, ale... Že nejsilnější zvířata, já si prostě nemyslím, že když lidi. někdo bude něco říkat, že to ten člověk přijme. To je jako ve škole. Tam o mě mohli říkat, co chtějí. A já dokud jsem si to nevyzkoušela sama. Žádný přirovnání. Dobře. Víš co, já to mám jinak položený. No, já si myslím, že žádný přirovnání není dokonalý, takže bych to nepřirovnávala ke škole. Co pak vy to nechápete? No, to je jedno. Co když za pár dní se role vymění a jednoho z vás čeká její osud? Tak já si myslím, že že mě to asi teď už nečeká, tenhle osud. Že jsem se tady cítila jedna proti všem na začátku, prvních 14 dnů, nebo spíš jsem se cítila jako osamělá, nedovedu si představit, že byste se všichni najednou postavili proti mě až začali by se, to si nedovedu představit, takže fakt nevím. Opravdu sobě nedokážete najít trochu lásky, trochu lásky asi ne, dokážu v sobě najít pochopení a proto bych jí nechala klidně mluvit a jako nevadí mi, když tady bude dneska celý den o tom mluvit a bude to, tak ano, mě to nevadí. Jako, já si myslím, že když je to její cesta, tak proč jí to neumožnit, ale nevím, co to má společného s láskou. No a pak je kdo jakou roli teď z dramatu VV 2005 hraje, tak já tam neznám všechny ty co tam bylo za lidi, takže nemůžu posoudit. Já znám jenom ty, co tady byli. Můžu teďko já mluvit? Takže já bych chtěla říct, že nějakým způsobem, pokud do mě Regina nějak nerype nebo to, tak jsem tady tom v pohodě, už si ale třeba o tom člověku můžu myslet svoje, ale nemusím ty názory pořád říkat, protože nikdo podle mě na to ani není zvědavý, jo, takže proč bych to měla říkat, ale prostě byla jsem v téhle situaci a jsem ve vile v téhle situaci taky častěji, taky mi často přijde, že jsou všichni proti mně, ale už jsem to tady řekla, třeba si za to můžu sama, kdyby jsem se chovala jinak, jo, tak jak oni by si představovali, tak potom teprve by zapadla do toho kolektivu, taky se cítím, že do toho kolektivu nezapadám, jo, a